všichni, počkat, to slomím. Vítáme vás na cestě a jedeme na GeekCamp! Oh yeah. Tak jo, tam... Tak pozdějš. Someone who's out every weekday. První sestávka dne. Čurání. To znělo hrozně. Hi. Jasně, my? My jedeme, prosím vás, na tábor, na venkov. My dvě. Na venkov. My dvě frufničky. Hi. Jako účtenka z Globusu pomohla, no? Já mám se pak I still love you, and I'm like, this is exhausting, you know, like, we're never getting back together, like ever. Super areál, super dřevo, pěkný, můžeme si zatopit tady v těch 36 stupních. Gelato, co tam píšou? Barborka. Tak jsme tady, Barto. Vítejte v areálu, jak se toto jmenuje? Barborka. Barborka, vítejte. Vymalováno. Pěkný. Podívejte se na to hřiště. Tak jsme dorazili. Jsme tady, spousta aut. Tak jsme právě dorazili. Jedna taška. Kufr. Druhá taška. Ta není všedu ještě. Tady kouka, máme nějaký jídlo. Si kouka, ano. Prodlužka. No, jasný. Tady máme taky jednu hezky přilepenou. Takže teď jdeme ještě pro další. Jdeme pro další věci. Takže jenom tak pro úvod, tadyhle. Nejsou dveře, bývaly tady dveře. To je ten důvod, proč mám obrovskou jizvu na noze. Protože já je prosklila, od té tady nejsou. 5 let zpátky. Cool. Protože jsem se chovala jako malý dítě a běhala jsem, když jsem neměla běhat. Náš domov na další týden. Náš domov. Vlogger life. That's it, the vlogger life. Už jedou. Můj telefon nezaostřuje. Tak už jedou. Spaj tady na balkóně. Tak, záběru mám dost, teď zdrhám. Jo? Takový malý červíček tam vzadu. Jo. Ten autobus. Máme první den tábora a já samozřejmě nic nenatočila, ale vám nevidí, protože mám tady pro vás rozkydlou Nikča. Jsem tam vidět. Jo, seš. Tak, teď už tam vidět nejseš. Super. A já mám tady doukázat pro Leu surprise. Tak si jdeme rozbalit surprise. A je tam milion dalších surprise. Máme tady číslo 1. Co tam je? Aha, je to zalepený i zalepený. Máme tady vyrábené samolepky. Máme tady spoustu Luga Dream, Born to Shine, Lea, hvězdičky, YouTuber. Tak tady máme číslo 2. To vypadá jako náramek. Potřebuji nový do sbírky, mám jich málo. Jsi nej-youtuberka. Mega cool. Máme další náramek. A číslo 3, něco těžkýho. No nekecej, my jsme dostali slime. Máme tady mega třpitivej růžový slime. Cool, díky. Máme den na táboře. A já akorát se chodím ze schodu.
A jdeme za týmem. Ježišmarja, on mi odchází. Normálně mi odchází. Ale ne. Ty máš kameru? Čau. Ahoj. Čau. Ona natáčí. Aha. Máme růžovou. A ještě ty dva papírky. Jo, ty papíry potřebujete taky. Jdeme, jdeme. Kam jdeme? Ne, já jsem si žádala na moje kamíčky. Jdeme někam daleko, kde nikdo ještě nedošel, třeba... Takže tady na ten ping-pongáč, anebo můžeme... No, byli už... Tam už je. Nebo jdeme tam úplně dozadu. O, ping-pong. Tenis. Chytej. Ne, počkej, to mačkáš. To by vám mohlo teoreticky stačit, tam je Ryska. Jej, tam skáčou na jedné noze. Ojoj, to je hrozný. Já nevím, že jsem stačila na téhle straně, znova. Čau. Čau. Ahoj. Raz. Kajo. Ahoj. Tady máme krásný stoleček udělaný. Ahoj. Takže, vaším úkolem je si na papír napsat odpovědi na otázky. Tady je další půlka mýho týmu, ukažte mi ty krásný modrý čela, no úplně úžasný. Máme rád. Ještě lepší, jasný. Tak, máme vyrobenou krásnou korunu, můžeš mi ji zamodelínovat? Tak. Naprostá nádhera. 11 z 10. Krása. Tak jo, takže co, že dělám? Kratší talec. OK. Potlesk, prosím. Hudba. Dory, má to všechno zdokumentovaný. Jak by řekla, mamka. Doufám, že z toho by mě video dala to. Kokok! Tam mluv všenou. Tak my jdem na stroj. Máme druhý. Vy se naučte. Tak na druhou ruku pěst, potom ze stolu a potom srdce. Jsi trochu jiný. Hača, hača. Oj, ohoj, jo. Těžké, ono. Tato dáme. Krtička, to je vaše, že? Vlogísek! No dobrý! Chci vlogísek! Vlogískujem. Přebírám YouTube kariéru, lej. Super, takže! Přebíráme, bereme si věci a jdeme na další stanoviště. Bezlej. Takže my jsme nová Lea. Teď si to zase beru zpátky já. Jdem si ne, pro sváče. Ne, to je naše YouTube kariéra. Ne, smůla! Moje. Naše YouTube kariéra. Moje, smůla. Čau. Čau. Paparazzi. Jak je? Hej, jo, dobrý, super, jdem na sváču. Cool. Skoro. Jej! Jej! Ezma, tak právě nás postihla... Ale a není to rekord. Jdeme v zase dospělí lidi. A jedeme zpátky do výhodu. Ano. Logisek. Ahoj.